Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Bravo Sex s Lucy Delight. A dneska moje pozvání přijala tato kráska. Teď doufám, že ti nespasvili jméno. Corazon del Angel. Ano. Řekla jsem to dobře. Ano. Ty jsi pornoherečka, převážně fetiš a domina. Ano. Ještě něco k tomu dodat, nebo převážně tohleto jenom? Dělám hlavně tohle a hlavně jsem Hairy MILF modelka. Prosím tě, česky a musíš jim vybrat. Jo, takhle. Dobrý, protože víš co, tyhle ty zkratky, názvy jsou de facto pracovní, který běžný uživatel prostě nezná, že jo. A mě jde o to ukázat svět toho erotického showbiznesu nebo showbiznesu jako takového celkově i běžnému uživateli, který pak ve finále doma sedí u toho péčka. Takže proto jsem chtěla po tobě tohleto vysvětlit. Ale jak ses dostala k této práci? No, to bylo takový z ničeho nic. Začínala jsem na videočetu, protože jsem neměla peníze. Tak nějak jsem se k tomu dostala, cca 4 roky zpátky. Pak jsem tancovala ve strip baru, takhle to začalo. Pak jsem fotila nějaký billboard v Rakousku na reklamu, na bordel. A pak mě teprve přišly nějaký nabídky, tak jsem se k tomu vůbec dostala. Baví tě tvoje práce? Ano, já v spolupráci teda miluji. Co znamená, že jsi jeden z těch, co ráno stává do práce s úsměvem? Ano. Co tě na tom všem baví nejvíc? Právě ten fetiš. A to už jenom tím, že to je takový můj životní styl. Celkově mám ráda DS-ko, což je k BDSM-ku. Takže mám ráda prostě poníženějšího chlapa, takže jsem ráda nadřazenější v běžném životě. Těžko se hledá takhle partner, teda. Máš stálý partner? Mám kluka z branže, o 9 let mladšího. Taky pěkně. Zajíčka. Zajíček. Ale zase máš výhodu toho, že se můžeš ke všemu přizpůsobit a ještě hodně naučit, ne? To určitě jo. Hele, když se řekne fetiš, protože fetiš má taky mraky odrůd. Co konkrétně děláš ty? No, tak dělám v podstatě, asi bych řekla, skoro všechno. Hlavně to, že mám prý hezký nohy, tak dělám foot fetish, což mě teda osobně naplňuje a uspokojuje, takže to je pro mě, moje práce je ještě pro mě uspokojení, takže to fajn. Jsem uchylná na silonky, boty, samodržky, prostě úplně miluju tohle. Ještě když někdo namasíruje nebo se mi dotkne nohy, tak já úplně z toho jsem žavá, takže to je pro mě prostě opravdu uspokojení ta práce. Ale tyhle, protože ty děláš převážně teda docela jako odlišné věci než většina klasických hereček. Jak moc jsi žádaná? Já neříkám jako, že nemám práci, to jako ne, tak hardy samozřejmě mám taky, jenomže už toho není tolik. Ale hlavně mám tady ty soukromé videa v zahraničí, protože mám tady ty soukromé klienty na tady ten fetiš a už mám takové stáláky, že je to takové rodinné, že takové... Takže už prostě víš, no tak dneska pojedu tamhle, pásmu Německo, tam bude na mě čekat George, ten má manželku a 3 děti, ulítává si na tohle. Takže asi nějak takhle už to prostě má rozený. Takhle nějak to je. Takže prostě taková jako... Rodinná přítelkyně, ale neviditelná, protože o tobě nemusí každý vědět, ale ty stejně už o těch lidech víš. Přesně tak, vím o těch lidech v podstatě úplně všechno, protože se normálně bavíme o soukromí, o všem. Oni ví zase o mně a je to takový, hlavně já s těma lidma nespím, že jo, takže prostě on, i když to řekne doma manželce, tak ono to asi jako nikomu neublíží, protože to je vlastně neškodný, že jo. Jasně, no, prostě on je na něco ujetej, tak si to chce někde dopřát a ta jeho mu to doma nedopřeje, tak si prostě de facto objedná tebe. Přesně tak. Což znamená, že svým způsobem ty nefunguješ jenom jako herečka, jestli to dobře chápu, ale na jednu stranu seš i v tomhle tom odvětví trošičku jako eskort, že si tě může objednat jako... Uvozovka, víš co, já jsem nemyslela jako kurva nebo jasně, takhle jasně. Na zavolání, ale prostě na jednu stranu poskytuješ na jednu stranu úplně odlišné služby. Ano. Jo, protože prostě je týpek, který zbožňuje to, že holce masíruje nohy, ta jeho doma to nesnáší, tak on si pro soukromý účely může objednat tebe. Ano. Což je na jednu stranu fajn. Máš nějakou máš stálou klientelu i u nás v Čechách? Pár jich se najde, ale...
asi pro Čechy to není moc jako finančně únosné, bych to řekla. A nebo je to spíš o tom, že Češi jsou v tomhle tam ještě hodně konzervy a spíš se jako boje? No, Češi jsou takový, jsou konzervativní hodně, každopádně. Nechcou se ukazovat nikde na veřejnosti, když už jsou třeba jít takhle jako nějak ujetí, že jo, ale chodím tady do klubu, kde se takhle lidi schází, ale zase tady ty Češi většinou jsou takový, že oni za to nechcou platit té modelce, že by prostě chtěli někoho. Jasně, že radši půjdou někam tamhle na grupáč, kde si to můžou rozdat s někým zadarmo, než tak, aby si radši zaplatili holku, která ví, co dělá. Přesně tak. Když děláš takovýhle věci, máš i nějaký jako hodně veselý historky? Protože no, já si, no. Víš co, já nevím, já třeba osobně, třeba co se nohou týče, mě kdyby začal někdo masírovat nohy, tak já se počůrám smích, já jsem neskutečně lovtivý tvor. Takže já si neumím představit, že mě by to osobně přinášelo nějaký uspokojení. Spíš naopak se přesně vidím v té pozici, jak se svím, řechtám jak idiot. Jo. Tak by mě prostě zajímalo, co tohle s tebou vůbec dělá. Tak já tam na nohách mám určitě erotogenní zónu, pro mě je to tak jako fakt opravdu rozkoš. A to teda, většinou to bývá na konkrétním místě, a teda můžu říct, že teda moje nohy jsou celý trno, úplně. Protože vždycky se mě ptají, a protože někdo je na lítko, že jo, někdo je na stehínko, někdo je na kolínko, někdo je vyloženě na šlapky z těch klientů a prostě mě to třeba jako dělá jako kompletně jako dobře. Každopádně jsem taky hodně lehtivá, takže tam záleží, jak se mě ten člověk dotkne, protože jinak mám přesně ty základy smíchu, jak jsi říkal. A dokonce bych se i počůrala. Stalo se ti někdy něco takového právě, že by se klient jakože blbě dotknul, jestli se opravdu začala a takovej dílo fakt počůrala teda. Jako, nepočůrala, ale jo, jako stalo se mi to. Ale bylo na krajíč. Takový to, ty slzičky už konec, jako. To je o tom spíš, jak se ten dotyk, jak se udělá ten dotyk, takhle bych to řekla, není to. Takže to není zase až taková sranda být modelkou v tomhle tom oboru. Určitě. Že jako, když to zrovna není vhodný, tak tak to může být až jako docela trapas. Máš něco v osobním životě, krom jakoby opravdu tyhle z těch nožiček a fetišů, co opravdu miluješ na sexu? Povídej, přeháně. Tak samozřejmě mluvím orál, že jo? Dokonce hrozně ráda ho někomu dělám. No. Deep throat mám ráda, se mi hrozně líbí. Prosím tě, opět tě poprosím. Hlubšeky kouření. Což znamená, že se opustíš až do krku. Tak mi to dávení, jako to se mi fakt líbí. Nebojíš se, že bys ho třeba u toho poblinkala? Ne. Tak to je v pohodě. Protože jako víš to, některé holky mají pak opravdu silný dávicí reflex. Jo, klub si kolikrát myslí, jo, já ji ho pošlu až do krku, a ona to zvládne, prosím tě, zvládne to každá herečka. Jo, tak proto víš, jako mě napadlo tohleto, víš, jestli ti občas nemá tendenci třeba natáhnout, protože to taky se musí asi nějakým stylem trénovat, aby si to mohla pustit až do krku, no, aniž by se z toho poblila. Určitě, ale ono to tak souvisí s tím fetišem opět, protože někteří ti klienti chcou, aby se pak ta honka pozracela, že jo. Takže jim to dávení líbí, jako třeba většinou. A fakt jsou ve finále zklamaný, že je nepobléješ. Možná. Ale každopádně, já už teda to mám natrénovaný, řekla bych, ale z jídla. Protože já jsem natáčela hodně jezení jídla. No. A takový to, jako fakt to polikání a takovýhle ty věci, aby spolkla něco třeba, co fakt jako nechceš. Takže opravdu to zvracení takhle, že mám pocit, víš, že tam máš prostě tu klapku, že když to toho aby byla prostě tady, tak je prostě někde tady a prostě to je v pohodě. Ona tadyhle stále už to nepustí, protože to už zase stihnu nějakým stylem to nacpat zpátky. Je to o té psychice. Je to tady celkově, řekla bych, tady ta branže, co všechno je o psychice. Když se řekne, víš co, pro běžného člověka, když se řekne fetiš, tak oni si kolikrát si představují opravdu úplný šílenost, jo, takže já jsem na jednu stranu strašně ráda, že ty si mi tady teďkom popsala trošku něco jiného, jo, protože pro někoho tohle to přijde jako hezká romantika, někdo pro někoho už je to fetiš a pro někoho je fetiš to, že prostě přijde frajerka a posere mu hlavu, jo.
Ano, tak tohle jsou, tak to je výjimka, kterou bych třeba jako teda i takové nabídky jsou přesně tak, ale to je takové nějaký, to už je jako podle nad mou jako rámec, takže to bych nezvládla. To vím určitě. Myslíš, že to už bys dokonečně i to zvracela? To už je prostě takový nějaký ten strop, že má každý nějaký ty mantinely, kam zajít nebo tak, tak já jsem takový krvavý praktik, ne? A tady nějaký ty fekály, to určitě ne, jako. Jinak jsem pro každou špatnou stavu. Hele, teď se ještě vrátím, protože ty jsi mě zaujala tím, že jsi řekla, že máš bubr. Mám bubr. Což je prostě v dnešní době na jednu stranu naprosto neviditelná záležitost. Ty jsi svým způsobem vzácnost a měla by si být někde v červený knize ohrožených zvířat a tak, víš, protože jako to už opravdu na tohle nenarazíš. Co tě přimělo k tomu nechat si ho? To bylo tak nějak úplně už, ani nevím, jak to přesně vzniklo, ale jeden fotograf mi kdysi řekl, že bych měla víc práce. A máš? Dlouhou dobu ano. Dlouhou dobu fakt na to byl odběr velký a vlastně já jsem tak nějak jako s tím už pak už jsem neohlila, počítala jsem s tím nějak jako, že to bude třeba na půl roku, na rok a už je to třetí rok a ještě furt jako jsem ho nezvedila a je čím dál větší a větší. Podotýkám, já jsem si myslela, že to jako už snad nemůže nabít za ty leta, že to bude furt stejný a ne, no fakt to fakt jako furt roste a roste a roste. A už jsem to tak nějak nezhodila, protože aj mám vlastní, s kamarádkou máme web, kde děláme jako ten chat, ale není to takový klasický chat, je to prostě jenom pro ty naše fanoušky, na ty bobry, takže prostě ukazujeme bobry. Tak to, hele co, protože ty jsi řekla, že máš o x mladšího partnera, nebyl trošku v šoku, když si na něj vytasila bobra? No, on už to předem věděl, počítal s tím, já jsem ho upozornila. Ale jako, hele, Zlato, jako se nedíš se, protože já až se slíknu, tak uvidíš něco, co si možná v životě neviděl. Nebo možná viděl jenom na fotkách někdy tamhle z doby, kdy ještě měl Žižka v obě oči a všem byl v hříbě, jako. No. Ale já tam mám prostě regulárního bobra. Takhle, ano, takhle nějak jsem ho upozornila. Stejně, zajímal by mě ta jeho prvotní reakce, protože tohle fakt si myslím, že neviděl. Ne. On teda nějakou extrémní reakci žádnou neměl, ale stalo se mi, tak nevím, dva roky zpátky, že jsem měla takový úlet s nějakým klukem na diskotéce. No. A ten teda opravdu říkal, ty vole, bubr, to jsem ještě neviděl. Jo, takže jo. A taky má takovou jako westernovou hysterku z natáčení s bobrem, tak no. Byla jsem na nějaké party, natáčeli jsme tam a přišel tam kluk a úplně začal tam řvát, všichni pojďte sem, tohle jste ještě neviděli. A ty začal řvát, takhle má vypadat kunda, nežádná vyholená, podívejte se, takhle to má vypadat. Takže to jako bylo takový jako zpestření party, jako všichni koukali opravdu, protože nevěděli moc, ne, že jo, mě. Tak ono jako opravdu těch holek s tím bobrem je strašně málo, že? Co vím, tak v České republice 4 modelky. No, to je strašně málo. Je hodně málo, no. To znamená, že o to víc vlastně v tomhle odvětví, když vás je takhle maličko, tak ty musíš být žádanější. Určitě. Takže prostě všechno je k něčemu, jak se říká. Mm-hmm. Já jsem nechtěla říct, že všechno zlý je k něčemu, jo? Protože jsem, hele, teď by mě, protože jako víš, mě nikdy nenapadlo se ho udržovat nebo něco takového. Takže mě by zajímalo, jaká je taková nějaká, víš, normální holka večer leze do sprchy, zjistí, že tam má stranější, tak to prostě no. Mě by zajímalo, jak funguje udržba bobra. Tak pořádně ho vybydlit a to tak asi všechno. Počkej, tak jako sama si říkala, že roste furt, tak mi neříkej, že ho aspoň třeba čas od času nepřistřihneš, nebo nedáš mu nějaký tvar, fazonu. Ne. Chlap taky, když si nechává růst bratku, taky tvaruje. To prostě necháváš růst tak, jak to je. Jenom v létě do bikin jsem vyholovala vždycky ten triangle a to všechno. Jo, takže prostě bobr bude a když teda v létě do bikina by to nevypadalo, no, že teda se všechno strateče, tak prostě oholíme třísla. Ano, přesně tak. To jo, bobr. Ale jako holky říkali třeba, že si ho i češou, jo, to mě jako nenapadlo, to jsem tak dělala jenom na nějaký video jako ze srandy, ale teda... Bobr říkáš, bobr. Jako víš co, prostě pro mě je to taky ne.
No, nebudu chtít, aby se ukázala zase, nebo jo. Ale taky mě tato myšlenka proběhla hlavou, jednože potom, až se vypnou kamery, že bych tohle fakt možná chtěla vidět. Protože jsem to snad fakt přemýšlím, kdy jsem naposled viděla bobra. No to budu, že jo. No, jako v zoologický. Jo. Ale takhle jsem mu fakt možná už, no to už asi bude hodně let zpátky. Jsem možná byla ještě hodně malinká, máma se třeba naštěně slíkla nebo tak něco. To jsem asi naposled viděla bobra. Když už jsme teda u té přírody, jenom bobr, zbytek prostě udržuješ trojky. Ano, hlavně si aj to peří, aj nohy, jo. A já, mě teda moc chlupy nikdy nerostou teda, je to docela divný. No to, že jsem model, tak to nikdy teda neroste. Jo, protože jako víš co, když už teda jako příroda v klíně, no, tak jako, to už, ale to už by bylo asi hodně velký extra. Někteří to chcou právě klienti. Nebo i na videa hodně je to žádaný, ale opravdu já na to nemám, abych měla jako nějaký chlupatý nohy. Jo, zkoušela jsem to na webku třeba, že já se neohodím třeba měsíc nohy, jenomže u mě měsíc opravdu jsou to, já tam tři chlupy a kdo to nepozná, jo. Takže naštěstí mám teda takový nohy, jako jo. Jasně, aby to ve finále nevypadalo. Ručku, ty máš ale krásný nohy, jako srnka, taky takový křivý a chlupatý. Přesně tak. Takže no, je to srnka nemáš, tak ne. Je to v pohodě. Prosím tě, já přemýšlím furt jako, ne, je to prosím, mě ten bubr nedá spát, já to budu možná ještě navíc ve finále noční můry, jo, protože tím se mi trošku vyrazila, ne. Já jsem asi nečekala, že bych měla šanci někdy mluvit s někým doma, protože to už je opravdu ohrožený druh. Prosím tě, odveď mi téma někam jinam, protože já budu mít takovou hlavě furt toho bobra. Začni mi mluvit o čem chceš, ale vymyť mi bobra z hlavy, prosím tě. Tak ještě nějaký jiný druh toho fetiše třeba? Klidně. Mě zrovna nic nedopadá, taky se směju tomu pobrvit. Víš co, jako já mám docela bujnou fantazii, takže já si přesně umím ještě představit, jak by takhle na mě někdo vystrčil toho bobra a já bych si šla pro nůžky a pro papír a udělám očíčka, typa zuby, jo. A že bych mu tam takhle dal kus dřevěný oklad, spolu si má co kusovat. Ale to jsme trošku někde úplně jinde, už by zase byla trošku velká uchyla. No, ale svým způsobem by to byl fetiš. Kdybych ti něco takovýhle vysvořila. Určitým způsobem, ano, je to originální a je to, no, hlavně je to o tom, že... Je to ujetý. Ujetý, přesně tak. Krom těch nohou a bubra seš ujetá ještě na něco? Mhm. Povídej. Miluji plivání, strašně ráda na někoho pliju. Nebo někoho do pusy nejlépe. No. A znám prostě lidi, kterým to dělá vyloženě dobře, že jo? Takže mně se to o to víc chybí. Což znamená, že to musí být lidi, kteří se chtějí nechat ponižovat. Protože já si, ano, pro určitě. Mě, kdyby mě někdo plivnul do obličeje, na tělo, do pusy, tak pro mě by to bylo neskutečně ponižující. Je, určitě. A to je právě ono, že zase je to někdo podřízený pode mnou, takže tak máš prostě někdo těžce sou. No, ono to zase úplně až úplně těžce jako ne, ale je to takové snížení té, takové té, to většinou tady ti lidi jsou takový, že právě jsou navenek právě strašně takový, jako víš co. Namachrovaný. A potřebují ten hřebínek srazit trošku dolů. Jo, to je takový to, tvoje srst je jako kolie, chce to česat, ale čas od času vůbec nestojí za to vzít nůžky jako střižet. Tak to jo. A co teda? Mně přijde takové zajímavé, to jsem předtím vůbec třeba neznala, tak to bylo to jezení toho jídla. Já jsem vůbec nevěděla, že někdo může být na tohle uchylku. A jela jsem vlastně na práci, kam jezdím teda fakt často. A mně se to teda začalo strašně líbit. Ale ono to tam prostě jde o to, že tam vůbec nejde o to, jak má délka vypadá, ale jaký má zuby, že jo. A jde tam vidět na ta pusa a švíká se to jídlo. A mě prostě začalo zajímat, já vůbec nemám jako uchylku na tohle, to jako ne. Ale mě strašně začalo, protože a ovšem přemýšlím strašně psychologicky, já jsem takový člověk, který na všechno musí přijít. A teď mě zajímalo, jak to vlastně vevnitř vypadá. Takže já prostě, když jsem si tam strčila takovou tu mikrokamerku a teď jsem se dívala, jak vlastně to tam všechno vypadá a jak to vypadá, když teda políkáš a prostě to ne, tak mě to prostě začalo strašně bavit a tu práci úplně miluju třeba, jo. Takže mě, jako ne, že by mě to vzrušovalo, ale mě to zajímá, jak to prostě funguje, tak to je takový. A třeba crashing, to je rozšlapávání věcí, no. Tak to jako, to mě hodně baví.
Dokonce bych řekla, že mě to vzrušuje. Já bych se do toho vybíjela spíš stejně, než... Víceméně to tam všechno je, je to právě o té psychologii, bych řekla, je to tam o té psychice, že si tam vybíješ právě tohle. Teď jsem třeba došlapávala notebook a jako já mám vždycky zavázané oči, takže já nevím, co došlapávám. A podotýkám, že to bylo teda docela zajímavý zážitek, když jsem pak zjistila, že jsem došlapala od Apple notebook úplně na kousíčky. A úplně říkám, tak to je dobrý, jako jo, to je jako velký. Ale jako zase víš co, se zavřenýma nebo zavázanýma očima, že nevíš, co rozdupeš. Na jednu stranu to musí být nebezpečný. Určitým způsobem jo. Jo, protože ty nevíš, do čeho šlapneš, což znamená, že buď to musíš mít sakra dobrý kvalitní boty. Je to i o těch botech. Jo, protože plácnu, někdo by tě nechal rozšlapat skleničky, teď se můžeš pořezat. To by mělo být právě předem jako domluvený něco takového, takže by to neměly být žádný právě ostrý předměty nebo tak. No dobře, ale i takový noťas, když dobře dupneš mu do obrazovky, tak se roztříští. Měla jsem vysoký, víš, boty a tohle, takže... No to se asi fakt taková, tohle by se asi nedalo dělat v žabkách. Ne, určitě, nebo na bosu taky ne. Jsou určitě věci, co se určitě dali udělat na bosu, ale tohle ne. A úplně největší zážitek jsem měla, když jsem rozšlapávala housle. To, jak jsem slyšela ty zvuky, tak to bylo teda úplně něco dokonalého. To prostě se ty vjemy tam jako těch prostě ten kontakt těch nohou a s tím mozkem, když se to spojí a jsou teďka ty smysly, jak jsou zavázané ty oči, že jo, tak opravdu to... Protože nic jsi... lepšího jsem asi nezažila, ještě než rozšlapávání houslí. To je takový housle. To musí být docela zajímavý zvuky, zvlášť když by eventuálně třeba podpatek projel tím tělem. Ano. Přesně tak. A do toho začnou rupat ty struny. Struny, to bylo velice zajímavé, no. Věřím tomu, to musí být. A v tu chvíli, když máš opravdu zavázaný oči, tak všechny ostatní smysly jsou zbystřený, jo. Věřím tomu, že to muselo být pro mě asi nevzrušující, ale byl by to asi opravdu zvláštní zážitek. No, je to takový... Což znamená, kdyby si teď, tak a teď se tě ještě zeptám, když by si měla vrátit, mohla nebo mohla vrátit čas do doby, kdy jsi začínala. Vrátila bys ho, anebo jsi prostě se svým životem spokojená? Já jsem spokojená, akorát možná bych začala dřív, protože jsem začala docela pozdě. A ještě se tě zeptám na jednu věc, jak tvojí profesi přijalo tvoje okolí? Já mám dvě děti, tak děti to ještě neví, jsou ještě malí. Rodiče tak nějak... V podstatě se mě neptají, co dělám. Vědí to, ale neptají se. Ano. A ostatní mě jsou úplně ukradení. Přišla jsi o hodně přátel? Já to nebudu pak jako přátelé, ale známé. Určitým způsobem ano. Z některých přátel se stali teda známí. Ano, ale já mám lidi prostě někde, mě to jedno, co si o mě kdo myslí. Spolužáci ze základky se mi ozývají, posílají mi moje videa a já napíšu, no, tak jsi dobře aspoň vyhodil, ne? Tak jako, když mě to posíláš. Jo? Tak. Jasně, no. Asi tak, jako, takže já si z toho nic nedělám, ale to musí dělat vyrovnaný člověk, protože když by člověk tu neměl tu psychiku v pořádku, tak se z toho zhroutí, opravdu. Těch případů si myslím, že asi hodně. Znám takových kolek dost. Věřím tomu. Je něco, co by si sama za sebe chtěla vzkázat divákům? Já furt mám v hlavě toho bobra, sakra. Já děkuju svým fanouškům a divákům za podporu. Na Facebooku máme hezkou komunikaci. A chtěla bych popřát hezký Vánoce všem. Super. Zlatíčka, já se s váma pro dnešek rozloučím. Vy moc dobře víte, kam máte posílat své dotazy. Když těch dotazů bude na Corazon dost, tak si ji pozvu znova, aby vám na ně mohla odpovědět. Já ji předložím. Takže pište, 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 pište. bravosexy.com je vám plně k dispozici, Facebook bravosexy, Facebook Lucida Light, no a vy už to všechno víte. Takže pro dnešek papa a zase v příštím díle se mějte. S tebou se taky rozloučím. Pa, a děkuju, že jsi přijal moje pozvání. Děkuji.